nefungujeme správně, tohoto čokla. No. Kuba Kykal. Kuba Kykal. České republiky. Kdo tady jezdí už leta, tak ví, že tady je pokaždé. Že si ho nezbavíte. I kdyby ho nejela motorka, jak si nějakou pučí a stejně to zajede. Kubo, nějaké dojmy před jízdou? Dojmy? Ne. No, těším se na vás, až něco trochu zabavíte. Jste tady? Tak jdeme na to. Je mladý, je pružný, se startovním číslem 23 Kuba Kykal. Tak, sisko, divoký pes se steklinou. Káťa ho vždycky odpoutá za bojku, pustí ho mezi lidi, dá mu našrat. A on se odvděčí, že je na volno. Kuba, teď bude Kuba Kykal na volno. Brothers týmu, výborný mechanik, no výborný, vole. Já bych u toho zůstal, výborný mechanik, nekecej do toho. Dobře, dobře. Bára s modrou barvou, romantické západy slunce. Tak, jdeme na to, porota může, Kubo a dávej, 3, 2, 1, go! A zase. Musíš zpomalit, tak jenom proto, že se to boruje, ale se dívej, to je všecko pro tě 40 km za hodinu. On zpomaluje jenom, když vidí dodávku na semaforech. Pak vysvětlíme, tak to jsou kromý vtipy. Ano, pocházet třeba jenom vtipy. Zase, omezováč, ty máš u toho spojku, navázaný do pravého driftu. Je se předeček, otočíme to jedna osob, pum ho tam. Jediná Suzuki v soutěžním poli. Je to G-Sinter 7 pare, nebo jeden z mála nejezdí 600, a 7 pare. Je to na té jízdě vidět, že ta motorka má větší sílu na ty triky, které mají vyšší kvás, rychlejší drifty a tak dále. Strašně je si se na to koukat. Rychle kruhy. Tak, minuta za námi. Ale teď je správný čas, tohle celkem tichá motorka, tému pořádně zařvěte. Teď vás psisko uslyší vaši morální podporu. A tenhle týpek si ji fakt zaslouží. Dva roky bydlel se svojí motorkou v garáži, nebo kde to bydlel, tyhle. Tak moc jí miluje. A přihlásit se do naší motoškoly. Tak, 60 vteřin. Já mohu říct, že to je třeba takový jako horší průměr z té školy. A zase ten předek. Dobrý. To nešpiklo. To bylo jenom trošku jako, každopádně ještě 30 vteřin, Cisco. A pošli to tam. Udělej nám pořádné finále. Tak já to umím, že jako máme rádi. To je takový typický Kubův konec. A něco na to začalo. A to je konec. A něco na to začalo hrozně chcát. Kuba Kykal! Tak. Kubík, až se mu tam podojí motorka, tak ještě ukáže bez trik, pak bude vapek z party a jdeme zpátky do Polska. Tak Kubo, ale fakt nějakou čuňárnu, ty to úplně vyhruď to!
to byl silný, krásný, závěrečný bonus trik. Získat.